Tak stačí čekat, jdeme do kina jo. Vyzvedni rovnou schránku, jo. Jo. Asi nebere. Tak jo, už se dostat, no. Musíte určitě dostat, jako vždycky. To je den, ty obyč. Jo, Bene, zkoušej to ještě. Bene, co to je? Bene! Jsi to viděl? Viděl to? Ne? Jo? Musíme zavolat sanitku, rychle zavolej. Dělej, jasně. A policii, rychle. Bene, má puls. Ne, je mrtvej. Ne!